Tahle ta budova je pro 1000 zaměstnanců ČSOB, je to vlastně regionální centrum, ale to, co je na ní zajímavého, je, že je velice ohleduplná k životnímu prostředí. Nebude vytápěna klasicky, nebude mít žádnou kotelnu, všechno topení a chlazení bude prostřednictvím tepelných čerpadel, pod náma je vrtné pole, je tady asi 105 vrtů hlubokých, 180 metrů, vlastně veškerá energie pro topení a vytápění půjde z tohoto zdroje. Zároveň tato budova má docela progresivní koncepci větrání, a to aktivní fasádou, takže se nemusí po celou dobu nebo po velkou část doby používat vzduchotechnika a jenom automatickým systémem otvírání oken se ta budova pomalu příjemným způsobem vlastně provětrává. A to, co je možná zajímavé ještě i na pohled, dneska tady stojíme na připravované střešní zahradě na terase. A tady bude střešní zahrada na celé ploše, která bude s mocností toho substrátu až 1,5 metru, takže tady poroste nejenom tráva, ale i keře a stromy. Ale zároveň ta střecha je samozřejmě velmi důležitá pro retenci, pro zadržování dešťových vod, takže vlastně má obrovskou kapacitu a i při intenzivních deštích vlastně většina vody zůstane dlouho tady na jednom místě, což je samozřejmě příznivé pro mikroklima a pro prostředí. Zdá se, že můžeme závidět budoucím zaměstnancům ČSOB, kteří v těchto místech budou mít zelenou střechu, bude to místo, kde si budou moci odpočinout a přitom budou mít tento nádherný pohled na naše krásné město.